Bratře, sestry, rád bych se zastavil u otázky, která zaznívá v dnešním evangeliu. Je dovoleno v sobotu uzdravovat nebo ne? Kratší verze, je dovoleno? Kolikrát se v naší víře objevuje tato otázka? Můžeme, nemůžeme, je dovoleno, je zakázáno? Co je hřích a co už není hřích, nebo co není hřích a co už je hřích, nebo co je lehký hřích a co už je těžký hřích? ale tyto otázky jsou přece špatné. My bychom neměli žít svůj život podle toho, co je dovoleno nebo nedovoleno, zakázáno nebo nezakázáno. My bychom se měli ptát, zda to, co děláme, se líbí Bohu. Nezda nám to někdo dovolí nebo nedovolí. Pokud se člověk schovává pouze za to, že něco se smí nebo nesmí, jeho víra postrádá osobní rozměr. Je to slepé plnění jakýchkoliv nákazů. Ale není to vztah. Vztah k Bohu a vztah k druhým. Já přece nemusím mít něco zakázáno, pokud nechci dělat to, co Bohu vadí. Nebudu to dělat, i kdyby to zakázáno nebylo. Naopak nemusím mít nařízeno konat dobro ale chci dobro konat, protože je dobré dělat to, co je dobré. Víra nesmí být nikdy pouze o zákazech, příkazech, ale především o vztahu. Neptejme se, co je zakázáno, ale ptejme se, co posiluje náš vztah s Bohem, anebo co ho zmenšuje. Co posiluje naše vztahy mezi sebou, nebo co nás vzdaluje jednoho od druhých. Uvažovat pouze v rámci dovolenosti a nedovolenosti se totiž stává černobílým způsobem vidění. Způsobem, ve kterém člověk může být dokonalý podle zákona. Ale to ještě neznamená, že je člověkem, který se líbí Bohu.